Takže jsme No a já vás vítám u tohle dalšího videa. V tomto dalším videu si pojíme něco o streamování, ale ještě předtím, než začnu tématem o streamování, tak chci jen upozornit, že na pozadí máte gameplay z Call of Duty Infinite Warfare. Není to můj gameplay, je to gameplay někoho, kdo to odehrál na Call of Duty XP, což je takový menší event pro takový ty velký youtubery, jako je Ali a, T. Martin, a a tak dále, a tak dále. No a právě oni vám jakoby poskytli, nebo spíš mě poskytli, nebo tak nějak prostě všem poskytli gameplay Právě z Infinite Warfare Takže na pozadí prostě máte nějaký multiplayer gameplay Z hry Call of Duty Infinite Warfare No a my se teda jdeme vrnout na téma Což je téma streamování jen bych chtěl na začátek upozornit, že já nejsem žádný extra velký streamer, nemám subscribe button, nemám tisíce diváků na každém streamu a už v podstatě ani nestreamuju, tudíž to, co já tady budu říkat, je jenom moje osobní preference. To je to, co já bych tak nějak chtěl vidět na těch streamech a jak ty streamy podle mě mají vypadat. Pokud vy máte jiný názor nebo si myslíte, že já tady v tom videu řeknu nějakou naprostou kravinu, tak mi to napište do komentářů já se tam s váma velice rád o tom pobavím. Základní věcí, ať už to jsou videa nebo streamy, je mít kvalitní obraz a zvuk. Potřebujete mít kvalitní studiový mikrofon, aby vás dobře bylo slyšet, aby váš hlas byl dobře posluchatelný a pochopitelně i kvalitní obraz, aby se na to dalo koukat, aby se obraz nepixeloval, aby se to nesekalo, tudíž tím pádem potřebujete mít i rychlý internet a celkem dost výkonný počítač, aby to streamování jste vůbec utáhli. A dejme tomu, že tady to všechno už máte, jste naprosto připravený na to, abyste začali streamovat a začnete streamovat nějaký svoje oblíbený hry, ať už je to FIFA, ať je to Overwatch, ať je to Call of Duty, ať je to CSGO, ať je to cokoliv. Začnete streamovat. A na to tom streamu budete mít nula lidí, protože jste sotva začali a je pochopitelný, že se vás jako nikdo moc nenajde a že žádný followery mít nebude. Ale co těma o chci říct, je to, že spousta lidí, z kteří začínají streamovat, dělají tu největší chybu. Jakmile zapnou stream, okamžitě čekají, že tam budou mít lidi v chatu okamžitě čekají, že hned tam přijde milion lidí a budeme tam psát do chatu. A na tom oni staví ten stream, což je podle mě hrozně špatně, protože dejme tomu, že člověk sotva začne a na tom chatu nebude mít opravdu fakt nikoho. Vy tam přijdete jako jediný člověk a nebudete psát nic do chatu, jen prostě budete čekat, jak ten stream bude vypadat bez toho, aniž vy byste napsali něco do chatu. Ale ten člověk bude mlčet, ten člověk bude mlčet, ten člověk v podstatě nebude nic říkat, nebo ano, něco řekne jednou za 30 sekund. Ale to je všechno. A v tuhle tu chvíli pro vás, jakožto diváka a ten stream není záživný, protože ten člověk nemluví, promluví jednou za 30 sekund a je to v podstatě o ničem ten stream. Tohle to je největší chyba podle mě, co dělají začínající streameři, že mlčí, že nekomentují hru, že prostě čekají na to, až jim někdo napíše něco do četu, což je strašná chyba. A opravdu mě to mrzí, že spousta začínajících streamerů tady to neuvědomuje, jakmile budete mít kvalitní obraz a zvuk a budete mluvit, budete prostě komentovat zkrátka dobře, nebudete ticho na těch streamech a budete mít pravidelný streamy, dejme tomu 3 x 4 do týdne, dvě hodiny, to by tak nějak mohlo stačit. A takhle po nějakou dobu máte šanci na to úspět. Neříkám, že budete jedni z nejsledovanějších lidí na Twitchi. Jako je to možný, to definitivně neříkám, že ne, ale spíš budete jako jedni z těch, kteří mají sice pár tisíc followerů, ale nejsou nejsledovanější, ale furt úspěch mají. Neříkám zaručeně, ale záleží to taky na tom, jaký jste, jak se projevujete, jak se vyjadřujete, jak se chováte k lidem a tyhle tyčeny ostatní věci, ale v podstatě ten základ jakoby je v tomhle. Pravidelný streamy, nebejte ticho, komentovat, a mít kvalitní obraz a zvuk. Neříkám, že každý stream, úplně každý stream musí být člověk, kde prostě bude furt mluvit, furt bude mektat něco a furt prostě bude slyšet, to neříkám, jsou prostě i jiný streamy, třeba streamy, kde člověk maluje, na pozadí má nějakou pouštěnou hudbu a do toho občas se koukne do chatu. Tyhle ty streamy jsou fajn na relaxování, na odreagování a tak dále, a u těch, těch streamů není potřeba mluvit. Ale co se týče herních streamů, tam jde o to, že ty lidi prostě by měli mluvit. Tak jo, lidi, to je tak nějak všechno z tady toho videa, svůj názor napište dolů do komentářů a tak nějak všechno. No Takže se mi to hezky, užijte si zbytek dne a zatím čus.